jsem se rozhodl, že po prvém životě dám vážný text a teď vůbec nevím, jestli potom Mikišovi to má cenu, to bude fakt kontrast. Život není vždycky, já myslím, že. Stalo se vám někdy, že jste v noci nemohli spát a napadly vás takové ty myšlenky, jak je ten vesmír kolem nás vlastně velký a jak jsme malinkatí a jak ten vesmír vlastně dlouho trvá a jaký okamžik je ten náš život, tak když se to všechno takhle potká, tak to může dopadnout i takhle. Uprostřed tohoto obrovského vesmíru hledám si svůj život na míru. Uprostřed tohoto vesmíru plného černých děr hledám si skulinu, kde by život tolik nebolel. Hledám si místo, kde zeslábnul by strach, že z prachu jsem zešel a obrátím se v prach, aniž bych vůbec pochopil, proč jsem tady celou dobu byl. Co jsem dal a co jsem měl dát a co jsem dostal na oplátku. A jestli má vůbec smysl se na to ptát, než zametou mě na lopatku. Někde tady mezi Marsem a Venuší je mi prostě občas smutno na duši. Pod jasnou oblohou i v provozech deště netuším, proč vlastně a jak dlouho ještě. Náš čas od zrození až po konečnou recyklaci zas a znova spolehlivě odměřuje létavice Helejova. Ale i když budeme jenom velmi pomalu chátrat, stejně nikdo neuvidí dvakrát. V tomto vesmíru hvězdokup a galaxii ještě tu ale jsem, ještě tu žijí, ještě tu cogito ergo sum, ještě mám šanci odpustit a poděkovat bližním předkům i potomkům. Ještě mám šanci někoho rozesmát, než na konci partie dostanu mat. V tomto vesmíru bílých trpaslíků a červených obrů chci před zlem dávat přednost dobru. Chci dávat přednost lásce a štěstí a nevracet údery slovem ani pěstí. V tomto vesmíru spirálních a jiných mlhovin chtěl bych se zbavit všech starých vin a výčitek a nenávisti. Chtěl bych být zase jednou čistý. Chci něčím přispět, zanechat stopu a chci vědět, čí je ten dres, za který kopu. Kdo je můj designér a jestli je se mnou spokojen. Chci poslouchat hudbu sfér a nechci šlapat do hoven. Chci najít na bolavou duši lék a vyhnout se pastem, konzumu a hypoték. Chci využít, co dostal jsem do vínku a zanechat po sobě, třeba i tady v Plzni, hezkou vzpomínku. Chci najít svůj život na míru v tomto obrovském a nepochopitelném vesmíru. Tak mi držte palce.